Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás opět po roce u preview na extraligovou sezonu, tentokrát pro rok 2023-2024. Vítám také tady mou kolegyni a expertku pro Tipsport extraligu pro letošní sezonu. Vítej. Dobrý den. Na začátek se tě zeptám, jak se těšíš na novou extraligovou sezónu? No, já se těším. Těším se hlavně teda na různé góly, akce a různé asistence. Dobrá. Na začátek se podíváme ohlédneme se za loňskou sezónu, která byla velmi povedená. Mistrem se stali opět oceláři Třinec. No a v následujícím videu se můžete těšit na nezastavitelného Jaromíra Jágra, neúprosné souboje, kuriozní a smolné momenty nebo úžasné golmanské zákroky. Dobrá přihrávka, Řepík dává gól! Jaromír Jágr! Šalé dává hat-trick, Šalé čoují jede dál! Tak to byla fantastická akce Adama Kubíka. Na druhé straně Radil, Sohorda Radil do prázdné branky. Denis Godla si málem dal vlastní gól. Fantastický Stezka teď asi ani netuší. Tak tohle byla paráda. Řepík je spartianský fantom. Kaňová vyrovnávací bomba. Ještě nestřelá Jakub Lab. Jakub Lab vyrovnává sekundu před koncem. Posuneme se dál v programu a už se podíváme na novou extraligovou sezonu. Začneme střelci a nejproduktivnějšími hráči. Budeme je predikovat, každý z nás řekne, koho si myslíme nebo koho typujeme do té role nejlepšího střelce, respektive nejproduktivnějšího hráče celé základní části. Nejdříve se podíváme na střelce. Mám tady tři typy hráčů, kteří by mohli být nejlepšími střelci. Na třetím místě mám Martina Růžičku, který loni v 74 zápasech zaznamenal 32 gólů a 37 asistencí, což nás v kategorii nejlepší střelec příliš nezajímá, ale 32 gólů to je úctyhodná porce. Co si o tom myslíš? Myslím si, že to bylo fakt super, tyhle ty góly. Dobře. Na druhém místě mám umístěného Filipa Chlapíka, který nově přestoupil opět do Sparty. Loni zaznamenal v Ambripiota 24 gólů a když tu byl naposledy, tak se stal právě nejlepším střelcem základní části. A podle mého, v mých očích, bude Lukáš Sedlák tím nejlepším střelcem celé základní části. Myslím, že důvody netřeba. Jaké jsou tvoje tipy? Teď já mám na třetím místě Michala Birnera. Myslím si, že měl taky spoustu akcí i gólů, takže si myslím, že třetí místo je pro ně tak dobrý. Na druhém místě mám Tomáše Marcinka, taky velmi dobrý hráč, takže si myslím, že druhé místo je pro něj taky dobré. A na prvním místě mám Filipa Chlapíka. Tomu asi není jako co dodat. Dobrá. Posuneme se dál.
A dalším bodem v našem programu je predikce celé základní části, tudíž celé tabulky, od 14. až po první místo. Vy už můžete vidět na svých obrazovkách tabulku, kterou predikuji takhle já, kde můžete vidět tedy v zeleně zabarvené části top 4, která přímo postupuje do čtvrtfinále, pak od 5. do 12. místa předko, 13. místo konec sezóny po základní části a 14. místo, které znamená baráž. V pravém slouci vidíte postavení za poslední 3 sezony. Například u Sparty a Kladna vidíte, že tu svou pozici si drží po celé ty 3 sezony stabilně. Sparta je třetí, Kladno vždy hrálo baráž nebo sestoupilo. A zvýrazněná čísla, která vidíte, tak to jsou nejlepší postavení za celé ty 3 sezony, takže tady vidíte u Pardubic vlastně vzestupnou tendenci například. A nebo naopak třeba u Litvínova taktéž vzestupná tendence, ale například u Komety Brno vidíte spíše sestupnou tendenci, nebo u Bílých Tigrů. Takže určitě to bude zajímavé. Jak tabulku pro základní část typuješ ty? No tak já si myslím, já s vámi teda souhlasím s těma prvníma 4 klubama, ty mám stejné. 5. klub mám taky stejný, ale myslím si, že Bílí Tigři by mohli nadstoupit na 6. místo a Brno by mohlo tentokrát jít na 7. místo. A pak tu mám ještě HC Verva Litvínov a Rytíři Kladno. A to si myslím, že Litvínov bude tentokrát na 14. místě a Kladno bude na 13. místě. Dobrá, velice zajímavé. V dost věcech jsme se relativně neshodli, takže uvidíme, kdy bude mít nakonec pravdu. Nyní postoupíme k rozboru jednotlivých klubů. Klubem, který začneme na naší pouť po extraligové mapě, jsou kladenští Rytíři, kteří v posledních 2 sezónách hráli vždy baráž. A můžeme tady vidět tabulku před sebou na svých obrazovkách, kde vidíme obě extraligové sezony, nebo respektive obě barážové sezony. V sezóně 2021-2022 vidíme, že Kladno se utkalo s Jihlavou, loňskou sezonu spadlo do baráže proti Zlínu. Můžeme si všimnout, že v té první barážové sezóně proti Jihlavě to skóre bylo velmi děsivé, velmi, velmi vysoké a rozdíl skóre 11 s 26 góly obdrženými a 15 inkasovanými. Naopak v loňské sezóně to bylo ustřídnější, Kladno inkasovalo pouze 2 góly. Proč si myslíš, že to takhle je? Že Kladno loni inkasovalo tak málo gólů? Myslíš si, že se ponaučili z toho předloňského roku a snažili se hlavně bránit? Že vidíme třeba 2 výsledky 1-0, kdy Kladno 2x udrželo čisté konto. Tak určitě si myslím, že se ponaučili z toho, že teďka jenom bránili? Tak, a řekni mi třeba tvůj názor, jak si myslíš, že by Kladno se mělo chovat letos, tuhle sezónu? Co by mělo dělat pro to, aby se znovu nenamočilo do baráže, již po třetí v řadě? Tak myslím si, že by měli asi jakoby bránit víc, zkoušet. Možná nějaký ty akce by tam mohly dávat, ale hlavně, aby tam nějak neblbly zbytečně a nestráceli puky. Dobrá. Dále se u kladenských Rytířů podíváme na rotaci kádru, která byla relativně vysoká. Již před sebou můžete vidět tabulku s příchody a odchody. A ty mi prosím řekni, jaké 3 příchody nebo jaké 3 posily jsou pro kladenské Rytíře asi ty největší. Tak já si myslím, že ty největší by mohl být Denis Kusí. Ten si myslím, že by asi mohl tam něco s tím udělat a pomoct Kladnu. Pak si myslím, že
by určitě byl dobrý Richard Jarůšek. To si myslím, že by taky mohl tam pomoct nějak tomu Kladnu, aby se zase nenamočilo. A jako třetí posila si myslím, že by mohl být Michal Frolík, protože si myslím, že je to dobrý hráč a že je to fakt dobrá posila. Jaký hráč třeba bude Kladnu nejvíce chybět? Takže myslím si, že kdo by mohl nejvíce Kladnu chybět, tak by chyběl Ladislav Zikmund. Ten tam spoustu věcí jim pomohl. A myslím si, že to bude dost cítit, že tam nebude. Dalším celkem na extraligové mapě bude jihočeský Banes Motor České Budějovice, kde hlavními strujci budou určitě dvě nestárnoucí legendy Milan Gulaš a Lukáš Pech. Loňská sezona Motoru příliš nevyšla oproti té předloňské, kdy vlastně přímo postoupili do čtvrtfinálových bojů. Taky přes léto proto přišlo hned několik změn, konkrétně 25 změn v kádru. Proč si myslíš, že Motor sáhl takhle razantně do svého kádru? Tak myslím si, že by asi sáhl do toho kádru kvůli tomu, aby to tam trochu změnil. A aby třeba mohli někdy taky postoupit na vyšší místo tabulky. Tak. Dále se zaměříme na přípravu Motoru České Budějovice, která nebyla příliš vydařená. Motor zaznamenal ze 7 zápasů pouze 3 výhry, i přesto, že poslední 2 zápasy tedy dokázal vyhrát. Vždy s relativně produktivním útokem. Když se na ty zápasy podíváš, na ty výsledky, jak si myslíš, že by se to mohlo promítnout do nové sezóny? Myslíš, že to může spíš pomoct, ty špatné výsledky, anebo se to může spíš svést až do té nové sezóny, že vědí, že v zádech mají špatné výsledky a tím pádem odstartují špatně i ten nový extraligový ročník? Tak já si určitě myslím, že když se koukneš na ty výsledky, tak si myslím, že by jim to mohlo pomoct. Z toho důvodu, že by se mohli nad tím třeba zamyslet nebo se říct, jakože neměli úplně nejlepší výsledky. A myslím si teda, že určitě do toho teďka dají maximum a budou se snažit, aby víc zápasů vyhrávali. Poté se podíváme na příchody a odchody, jako to budeme dělat u každého klubu. Když se můžeme podívat na tabulku, kterou už vidíte na svých obrazovkách, tak se můžeme podívat na obrovské posílení do defenzivy. Milan Doudera, Michal Gulaši, David Štych. To jsou jména ostřílená extraligou. A myslím, že by právě tento tah, tato strategie mohla zabránit, aby Motor inkasoval méně gólů, i přesto, že tam určitě bude zpočátku nějaká nesouhra. Budou to muset doladit, budou se muset sednout a myslím, že jim to může opravdu tolik pomoct, tyto tři jména Gulaši, Doudera, Štych. Tak myslím si určitě, že ta posila je dobrá a myslím si taky, že určitě jim to může nějak pomoct k tomu, aby ty výsledky byly lepší. Ale určitě to bude chtít čas, aby se na tom shodli, jak kdo bude na té obraně. Co si myslíš o odchodu obránce Stuarta Percyho do Vítkovic? Myslíš, že ta náhrada, co za něj přišla, je dostatečná, nebo bude Budějovicím tolik chybět? Tak určitě dostatečná není. Takže si myslíš, že by měli ještě posílit? No. Aspoň o jednoho hráče si myslím, že by měli nějak posílit. I přesto, že přivedli 3 obránce. Ano. Třetím klubem na extraligové mapě, kterého tady zevrubně probereme, je HC Škoda Plzeň. Dle mých předpokladů a mé predikce by to mohl být takový černý kůň ročníku. Už k tomu napověděla vlastně loňská série předkola proti Bílým Tigrům z Liberce, protože vlastně celá ta základní část nebyla příliš povedená a to předkolo se hráli velmi, velmi vyrovnaně proti Tigrům
a vlastně až do vlastně vyrovnali tu sérii na 2-2 a v posledním rozhodujícím zápase v Liberci dokonce vedli 3-0, ale pak o to vedení přišli a nakonec vypadli. Takže i proto si myslím, že Plzeň by mohla být takový ten štírek ligy a vytáhnout se dopředu. Naznačuje to taky 24 změn v kádru, několik odchodů. Co ty si myslíš o Plzni letos? Tak myslím si, že by mohla určitě něco lepšího ukázat, než to bylo minule. Ty odchody jsou jako asi určitě škoda, že to tam bude taky chybět, ale myslím si, že by se mohly trošku poposunout na tabulce. Dobře. Myslíš si, že právě třeba Jakub Lev by mohl hodně pomoct ofenzivě, protože loni to byl nejlepší střelec Mountfieldu Hradec Králové? Tak určitě si myslím, že tam pomůže docela dost a určitě je může i on trošku popotáhnout na té tabulce. Co třeba Miroslav Indra, který přišel z Kladna, dával jako jeden z mála góly na Kladně. Co tam? Tak ten by mohl možná trošku nějak tam váznout, ale myslím si, že pak se s nima zjednotí a bude to taky dobrá posila. Určitě se shodneme na tom, že největší ztráta bude Petr Kodítek, ať už kvůli vhazováním a celkově ta jeho hra, vlastně i produktivita a to, že bude absentovat na tom ledě, tak to se určitě projeví na Plzni nějakou ze začátku sezony. I přesto, že teda přišel Jakub Lev a třeba s tím Indrákem tam něco vymyslí, ale Petr Kodítek si myslím jednoznačně, že bude největší ztráta plzeňské škodovky. Dalším celkem na extraligové mapě je HC Verva Litvínov. Litvínov v přípravě narazil vlastně v dvojutkání na Karlovy Vary, dále na Boleslav Kladno a poté odehrál zápas v Cugu a Davosu. Když se podíváme na posledních 6 sezon Litvínova, vidíme to tady graficky v tabulce. Zvýrazněná máme 2 11. místa, což jsou vlastně nejlepší umístění Chezy. Ale vždy to bylo pouze předkolo playoff, dál se nedostali. Co si myslíš, že by měli udělat? Aby oni teda už udělali, oni letos výrazně posílili, to si za chvíli ukážeme. Ale co je takový ten zlomový bod pro to, aby ten úspěch byl ještě víc vyšperkován, než jednou, dvakrát se dostat na 11. místo do předkola a tam vlastně dvakrát prohrát 3-0, protože v sezóně 2021 prohráli s Hradcem 3-0, loni s Třincem 3-0, oba dva těžcí soupeři. Ale co vlastně, co by měl být ještě ten zlomový moment, aby se dostali dál, aby uhráli nějaký ten bod v playoff? Tak myslím si, že by se měli jakoby víc snažit a mohli by se i víc jakoby sjednotit. Myslím si, že i ty posily pro ně by mohly nějak ten zlomovej bod udělat. No, udělat, ano. A možná, že by i Litvínov díky tomuto se dostal na vyšší místo tabulky. Já tady mám takovou poznámku, že v mých očích by to mohl být takový černý kůň 50 na 50. Hned vysvětlím, jak to myslím. Litvínov, hodně experty, je pasován do takové štiky ligy, ale je tam právě to 50 na 50 kvůli těm posilám. Když se teď podíváme a ukážeme si tabulku příchodu a odchodu, tak vidíme jména jako David Kaše, Ondřej Kaše, nebo třeba Marek Baránek, Petr Koblasa a mnoho dalších, Štěpán Stránský. Vidíme, že za každým tím jménem je osobnost, je velký hráč, ale všechno záleží na tom, jestli ty posily se chytnou nebo ne.
Vidíš to stejně, nebo myslíš, že prostě přijdou a hned budou sázet góly, asistence, body a Litvínov hnedka bude v prostředku tabulky třeba? Tak určitě to nebude hned. Bude to potřebovat nějaký ten čas, aby se tam zorientovali. Ale myslím si, že tyto hráči by mohli Litvínovu dost pomoci. Co naopak odchody, třeba v mých očích je největší odchod Giorgio Estefana. Jaký na to máš názor ty? Tak určitě Giorgio Estefan tam bude chybět, ale myslím si, že možná bude trošku i chybět ten Josh Weasley. To určitě, to s tebou taky souhlasím. A jednoznačně Petr Straka taky, to bude velká osobnost a uvidíme, jak vlastně Litvínov letos bude působit v extralize. Jak říkám, mohl by to být černý kůň, ale ze severu Čech se přesouváme do středu Čech a podíváme se na bruslaře z Mladé Boleslavy, kteří měli katastrofální přípravu, vyhráli pouze jednou ze 7 zápasů, a to na nájezdy. Skóre mají otřesné, pasivní 8-19. Vždycky to vlastně je tak, že Boleslav má špatnou základní část, ale povedené play-off. Třikrát vlastně byli v semifinále, což si můžeme ukázat i v následující tabulce, kde vidíme posledních několik sezon vlastně od návratu od sestupu do druhé nejvyšší soutěže. Zeleně vyznačené vidíme tu sezon, která se povedla Boleslavi vůbec nejvíc. Byla to sezona 2020-2021, kdy v základní části byli třetí, dostali se do čtvrtfinále playoff a nakonec skončili v semifinále proti Třinci. Hlavní důvod v mých očích, proč Boleslav má neúspěšnou základní část vždy, tak je bídná ofenziva. Poslední dvě sezony patřila Boleslav vůbec k nejhorším útokům. Loni dokonce vůbec měla ten nejhorší útok. Předloni byl horší pouze Zlín. Za poslední dvě sezony nastřílela 128 gólů, potažmo 116. Čím to je, že Boleslavi to tolik nepálí? Že když se podíváme, tak loni, tady to můžu podpořit i čísly, protože loni nastřílili tedy 116 gólů, předloni 128 a v sezóně 21-22 byl nejlepší střelec Pavel Kousal s pouhými 15 góly. Co se děje v Mladé Boleslavi vždycky s útokem poslední dvě sezóny? Určitě si myslím, že v Mladé Boleslavi toho dost chybí, protože byly různé ty odchody do jiných klubů a myslím si, že v mých očích to vidím tak, že úplně Mladá Boleslav se neumí sjednotit. A neumí se... Ale i přesto v tom playoff to třeba jde? Jo, to ano, ale... Myslíš, že se nastaví tím, že to prostě úplně jiná soutěž? Že se hraje úplně o všechno, vrchol sezony, prostě stačí jeden zápas a můžete vypadnout? Jo, ano. Takže prostě ta dlouhodobá část Boleslavy nesvědčí. Ano, to si myslím. Když se podíváš na posily a odchody, tak... To si promítneme hnedka na obrazovku. Řekni mi nějaká jména, co jsou pro tebe klíčová příchody a odchody. Tak určitě si myslím, že by mohl Mladé Boleslavi pomoct Filip Suchý. Myslím si, že je to dobrý hráč a že by mohl něco v Mladé Boleslavi dokázat. A jako druhý si myslím, že by mohl pomoct Pavel Skalický. Ten by určitě taky tam mohl nějak se ukázat. Když se podíváme na odchody, tak kdo by mohl být tím největším odchodem? V mých očích třeba například je to gólman Kašper Košel. Že ten chytal výborné playoff loni a myslím si, že on byl vůbec tím nejlepším hráčem celé Mladé Boleslavy.
Tak já si myslím, že by nejvíc mohl uškodit odchod Jana Eberleho, protože ten tam určitě taky něco ukázal. A ještě když tady koukám na ty odchody, tak určitě výrazným jménem je Alex Lintuniemi, který odchází do Komety Brno a také taková kometa extraligy před loňskou sezónu. Probírali jsme už Litvínov a o kousek dál, ne o moc, jsou HC Energie Karlovy Vary. Podíváme se nejdříve na přípravu Karlových Varů, která byla velice povedená, protože prohráli pouze jediný zápas a to shodou okolností proti Mladé Boleslavi, což je ta zmiňovaná jediná výhra Boleslavi na nájezdy. Jinak 6 výher v řadě, všechno byly extraligoví soupeři, pouze poslední zápas byl se Sokolovem. Když si ukážeme graficky na příchody a odchody v létě, tak vidíme 12 z něm v kádru. Vidíme velké zkvalitnění ofenzivy dvěma severskými hráči ze Švédska, respektive Finska, Ika Kangasniemi a Lukas Zetterberg. No a určitě na nás křičí jméno Dominika Frodla, brankáře, který určitě obrovský posílí Pardubice. Co si o tom myslíš? Tak myslím si, že ty příchody jsou velmi povedené a že určitě Karlovým Varům to velmi pomůže. Zejména teda těma severskýma hráčema. To by mohlo opravdu velmi pomoct. A když se podívám na odchody, tak mi ani nepřijde, že by tolik oslabili Karlovy Vary. Co si myslíš? Tak určitě hodně to neoslabí, ale myslím si, že Miko Juzola, tak ten by asi mohl trošku tam chybět v Karlových Varech. A myslím si, že i Martin Rohan. Téma, kterému se budeme věnovat právě u Energie, bude playoff. Bude playoff. Graficky se můžeme podívat, jak dopadly sezóny Karlových Varů od postupu mezi elitu v sezóně 17-18. No a vidíme tady 4x za sebou účast v předkole playoff. Nikdy nedokázali Karlovy Vary postoupit přes předkolo. V posledních dvou ročnících hráli, nebo takhle, předposledním a v sezóně 2021 hráli dvakrát proti Pardubicím. A sezonu předtím, kdy nebylo dohráno playoff, tak remizovali s Hradcem Králové v tom předkole, které nebylo dohrané, ale stav série byl 1-1. Vypadá to v tvých očích, že právě v té sezóně, kdy byl covid a přerušilo se to, že právě tady měli Karlovy Vary tu největší šanci se tam probojovat. Protože tady mám poznámku, že v obou zápasech byly Karlovy Vary lepší a hrálo se vždycky, v obou těch zápasech, které se odehrály, hrály Karlovy Vary venku, Hradci Králové. Vždycky byly lepší, vždycky Hradec přestříleli. Myslím, že to právě mohla být ta zlomová sezona, že kdyby se to nezrušilo kvůli covidu, tak by Karlovy Vary došly dál? Tak určitě, kdyby to nebyl covid, tak by určitě Karlovy Vary, myslím, že by došly dál. A je škoda, že se to tím zrušilo, protože si myslím, že by to Karlovy Vary dokázaly. Kam tipuješ Karlovy Vary letos? Dostanou se do předkola, dostanou se dál, nebo naopak budou bojovat o tu baráž? Tak myslím si, že by se mohli dostat aspoň do toho předkola, playoff. Ale tím, že tam jsou nějaké ty příchody těch nových hráčů, tak si myslím, že by klidně i se to mohlo povíst. Takže si myslím, že přijdou a hnedka si to sedne, ten tým. Dobře, zajímavá úvaha, uvidíme. Jsem moc vědav, jak letos budou Karlovy Vary působit. Z Karlových Varů urazíme pěknou štreku.
neboť se podíváme na Hanou, na klub HC Olomouc. Příprava Olomouce byla velmi dvoulová. Z 5 zápasů 3 výhry, skóre 17-16, ale poslední dvě utkání přišly 2 prohry s pouze jediným vstřeleným gólem. Navíc v létě přišla Olomouc o největší, asi o svou největší hvězdu Jana Káňu. Graficky se můžeme podívat na působení Jana Káňu v Olomouci, kde působí od sezony 17-18 a vidíme vzestupnou tendenci v kanadských bodech. Vlastně v sezóně 17-18 končil na 5 bodech v 25 zápasech a když vidíme sezonu 22-23 se 36 body nebo jeho nejlepší životní sezonu, která byla předloni s 41 body, tak si můžeme říct, že Vítkovice udělali velmi dobrý kauf. Otázkou zůstává, kdo by ho mohl nahradit. Vidíš třeba někoho, nějakého mladíka, nebo naopak třeba někoho z příchozích hráčů, které si za chvíli opět graficky ukážeme? Takže myslím si, že by se tam aspoň jeden našel z příchozích hráčů, který by ho mohl nahradit. Ale určitě ne na 100% náhradě. Takže si myslím, že opět je potřeba, aby se to prostě všechno sedlo. Je to pořád o tom, aby ten tým, ty hráči na začátku sezóny si sedli a začal ten mančaft fungovat. O tom to je. Kdo si tedy myslí, že by mohl být tou největší posilou nebo náhradou za Jana Káňu? Určitě si myslím, že by tou největší náhradou mohl být Aaron Chmielewski. Ten si myslím, že by tam mohl ukázat co doopravdy dokáže a určitě by tomu týmu mohl opravdu pomoct. Navíc určitě v Olomouci dostane více prostoru než třeba v Třinci, kde ta konkurence byla větší a může prodat to své umění. Nyní už na svých obrazovkách právě vidíte graficky příchody a odchody Olomouce. Za mě velký odchod samozřejmě Jana Káni, ale když tohle pomineme, tak dvě velké stálice olomouckého kádru odchází, a to sice Petr Strapáč a Rostislav Oleš. Na tom se asi shodneme, že to jsou obrovské ztráty, když pomineme Jana Káňu. Ano, souhlasím. Přehoupli jsme se do druhé poloviny extraligových klubů. Druhou půlku začneme s brněnskou Kometou. Kometa z 6 přípravných duelů bilance 4 výhry, 3 prohry. Skóre 22-18. V přípravě měli české soupeře, kromě dvou zápasů se Slovanem Bratislava, kterého dokázali včera porazit 6-2. Uchvatné. Ale pozor, nyní si můžeme na obrazovky pustit grafické změny v kádru. A ty jsou opravdu razantní. Kometa udělala 30 změn přes letní pauzu, což je nejvíc z celé extraligy. 30 změn. Podívej se na to a řekni mi, kteří hráči budou největší posilou pro brněnskou Kometu a v čem by mohli Kometě pomoct? Tak určitě si myslím, že jeden, dva hráči by se našli, kteří by mohli velmi Kometě pomoct. A jeden z nich si myslím, že by mohl být Steve Moses. A druhý z nich si myslím, že by mohl být klidně i Daniel Gazda, by tam ukázal opravdu maximum a mohl by tak Kometě pomoci. Já třeba osobně si myslím, že by hodně mohl pomoct Tomáš Marcinko. Přeci jen. Kometu zná, působil tam, má za sebou úspěšné sezony v třineckém Trezu. Myslím, že by to mohl hodně táhnout celou tu ofenzivu a Kometa by na něj mohla hodně sázet. Naopak, když se pojáme na odchody, tak tam řvou hlavně dvě velké defenzivní stálice. A to sice Michal Gulaši a Tomáš Kundrátek. Tomáš Kundrátek se opět po sezóně vrací k třineckým ocelářům a myslím, že tyto dva hráči by mohli Kometě hodně chybět.
I přesto, že třeba přivedli jako beka Daniela Gazdu nebo Alexa Dutuniemiho, ale pořád ta jistota Michala Gulašiho nebo Tomáše Kundrátka, jsou to ostřílení borci a myslím si, že ty budou hodně chybět. Tak určitě ty dva hráči tam budou velmi chybět, bude to tam asi určitě i znát, že tam budou dvě volné místa, které sice někdo nahradí, ale ne na 100%. Dobrá, tak posuneme se k tématu o Kometě Brno. Před sebou už můžete vidět posledních 5 sezon, respektive poslední 4 sezony, 5. sezona je ta, co následuje. Vidíme tady tabulku od sezony 19-20 a můžeme se podívat, že Kometa na každou z předchozích 4 sezon přivedla vždycky na lavičku jiného trenéra. Vždycky tam vydržel buď půlku sezony, nebo celou, ale pouze jednu jedinou sezonu. Vidíme tučně vyznačenou tu loňskou sezonu, protože to byla ta nejúspěšnější sezona, kdy ji začal na lavice Martin Pešout, ale po špatných výsledcích byl odvolán a přišel Patrik Martinec. Myslím, že Kometa a konkrétně tedy majitel Libor Zábranský, který tedy mimo toho byl v této éře také trenérem, v sezóně 2021 rovněž vedl Kometu do čtvrtfinále. Myslím, že by měl dávat trenérům větší prostor, že by po pár výsledcích je neměl měnit. O něj je tedy známo, že když se nedaří, tak chodí dolů na lavičku, na střídačku, pak ty výsledky jsou lepší, ale myslím, že by měl dát větší prostor těm trenérům pro práci, větší trpělivost. Já vím, je to složitý. Brno chce úspěchy, Brno má tu tradici, vyhrávali tituly a teď prostě relativně dlouhé roky nic. Tak určitě si myslím, že by Libor Zábranský měl dávat více času a prostoru těm trenérům, protože někdy jsou výhry na dlouhou trať, jako že než se to bude konečně dařit, tak to potrvá opravdu dlouho. A myslím si teda tak, že by určitě měl trenérům dávat trošku více prostoru. Jsem velice zvědav na Kometu letos, protože když vidíme to obrovské množství těch změn v kádru, to bez pochyby bude potřeba, aby se to všechno sedlo, aby to spadalo do sebe jako šroub do matky a aby se to dokázalo vyvážit, nebylo to překombinované. A jsem velice zvědav, co Kometa letos předvede a kolik třeba Patrik Martinec dostane času, protože výsledky si nemyslím, že půjdu hnedka od začátku. Od začátku sezony, že to bude trošku drhnout, než se to všechno sladí a uvidíme, kolik Patrik Martinec dostane času. Z Brna se posouváme trochu výš na extraligové mapě České republiky a zamíříme do Třince. K mistrům podíváme se na přípravné duely, které odehrály pouze dva, proti Frýdku Místku a s Kometou. Jeden vyhráli, jeden prohráli. Poté se představili na Tatranském poháru, kde skončili třetí, protože vlastně měli tak málo přípravných zápasů, protože už 1. září je čeká Liga mistrů. A pozor, myslím si, že právě Třinec by mohl v Champions Hockey League předvést nejlepší výkon ze všech tří klubů, které tam jsou. Jsou tam ještě Vítkovice a Pardubice. Ze 6 sezon postoupil ze skupinové fáze pouze jednou. V sezóně 17-18, kdy dokráčel až do semifinále, kde bohužel vypadl. Myslíš, že letos by Třinec mohl dávat větší důraz na tu Champions Hockey League, že by se tam opravdu mohl probojovat až do finále a třeba to zvednout na konci té Ligy mistrů hokejové? Tak určitě si myslím, že Třinec do toho dá opravdu všechno a myslím si, že by i dokázali se tam probojovat díky tomu. Dobře. Když se podíváme na program Třince v Lize mistrů, tak již dnes od 17.00 hrají, mimochodem podotýkám, že natáčíme 1. září, již dnes hrají proti švýcarskému Rapperswil
v neděli nastoupí proti Mnichovu, 8.9. hrají proti Ilves, venkovní zápas, a 10.9. uzavřou tuto štaci ligou mistrů před extraligovou sezónou na ledě Pelicans. Pak začíná extraligová sezóna a Liga mistrů se bude hrát opět v říjnu. Mají oceláři šanci z těchto 4 zápasů úvodních Ligy mistrů urvat nějaké body? Tak určitě si myslím, že mají šanci urvat nějaké ty body, ale nedala bych do toho jako asi úplně všechno. Dobře, uvidíme. Dále se můžeme graficky podívat na 15 změn v kádru. A přišlo obří posílení obrany. Když se podíváme na příchody Tomáše Kudrátka, Richarda Nedumela nebo Adama Poláška, obrovská síla do defenzivy. Třinec opět bude silný. Bude silný do defenzivy, opět bude hrát ten svůj styl a bude nepříjemný. Bude nepříjemný a určitě je to jeden ze 3 horkých kandidátů na titul. Souhlasíš? Ano, souhlasím. Dále tady visí otázka nad jménem David Krejčí. Spekuluje se o tom, že kromě toho, že by měl zamířit do Olomouce nebo Pardubic, tak by mohl také zamířit do Třince. Myslíš, že by do Třince přestoupil? Tak určitě si myslím, že David Krejčí do Třince může na nějaké ty procenta přestoupit, že se o tom přemýšlí, jestli tam přestoupí, ale více procent bych typovala na to, že přestoupí do Olomouce, přeci jen to tam má blíž. Opět se přesouváme do severu Čech. Tentokrát se podíváme na Bílé Tygry z Liberce. Tygři absolvovali 4 přípravné zápasy, zatím tedy. Ještě mají v plánu další, jako většina extraligových klubů, jak říkám, natáčíme 1. září, kdy ještě ne všechno mužstva mají odehrána svá přípravná utkání. Tygři tedy odehráli 4 přípravné zápasy, 2 výhry, 2 prohry, naprosto vyrovnaná bilance. 3 zápasy přišly na domácí scéně, 2x proti Mladé Boleslavi, udrželi čistá konta v obou zápasech, nejdříve 4-0, poté 2-0, no a prohráli proti Spartě. Ve středu hráli první utkání na prestižním turnaji ve Švýcarsku La Coupe des Bains, kde podlehli v posledních vteřinách po výsledku 4-3 s Freiburgem Gotteron. Dnes mají na programu další utkání. Když si ukážeme tabulku s příchody a odchody hráčů, tak vidíme, že přišlo 16 změn přes léto v kádru Bílých Tygrů. Jaká by mohla být největší posila pro Tygří Smečku? Tak myslím si, že největší posila by mohl být Michael Schnattinger. A druhá největší posila by mohl být Ronald Knott. Vidím to stejně, protože Michal Schnattinger určitě je velmi nadějný golman. Tygři s ním zatím počítají pouze do juniorky a Ronald Knott určitě známe prostředí. A uvidíme, no, uvidíme, jak to dopadne, protože vidíme, že posilovali především defenzivu. Budík, McCosher, Renák, nový golman, Knott. Ale přišel také třeba z Hradce Králové Kelly Klíma. Co myslíš odchody? Tak odchody, myslím si, že asi nejvíc tam bude znát Petr Jelínek. Ten si myslím, že ten tam bude chybět. A Petr Kváča. A Petr Kváča, ano. Téma u Liberce, které probereme, jsou jednoznačně golmani, protože Petr Kváča loni odchytal drtivou většinu zápasů, byl jednoznačnou jedničkou v očích trenérů. A nyní se podíváme na srovnání všech 3 brankářů vlastně libereckých Tygrů. Jak můžete vidět, tak zde máme tedy srovnání všech 3 golmanů. Petr Kváča tedy už v kádru Liberce není. Pro tuto sezonu bude brankářská dvojice David Hrenák, Daniel Král. David Hrenák byl draftován ve 3. kole LA Kings, takže sice tam nikdy nedostal příležitost, ale
byl tam draftován, takže zde se můžeme podívat na čísla těchto tří gólmanů. Podíváme se, když se podíváme na zápasy, tak Petr Kváča s Hranákem mají v loňské sezóně stejný počet zápasů, Daniel Král jich má víc v juniorské extralize. Když se podíváme na průměr obdržených gólů, tak je na tom nejlépe Petr Kváča s průměrem 2,10 gólů na zápas. S úspěšností obdržených gólů ty čísla jsou trochu zkreslená kvůli tomu, že Daniel Král má o 20 zápasů víc než ostatní dva gólmani. Daniel Král má tedy úspěšnost zákroků sahající k 93%. Když se na tuto grafickou podobu brankářů podíváš, je v tvých očích nějaké překvapení? Asi úplně překvapení tam není. Dalo se tak nějak čekat, no. Nyní se poprvé podíváme na východ Čech v tomhle review. Nejdříve se podíváme na Mountfield Hradec Králové, který loni obsadil poslední postupovou pozici do čtvrtfinále. Hradec má za sebou 6 přípravných duelů, 3 výhry a kromě zápasu se švýcarským Cugem vždy minimálně 3 střelené branky. Přišla vlastně velmi mezinárodní příprava pro Hradec Králové. Když se podíváme, s kým Hradec odehrál své přípravné duely, tak narazíme na velice pestrý výběr všech soupeřů. Sehrál přípravné zápasy. Zápas s Kolínem Českým, s Banskou Bystricou, Vídní, Cugem, Ženevou anebo Abry Piotou. Takže velice mezinárodní příprava. Co vlastně od toho čekáš, že Mountfield zvolil tuhle strategii? Že šel do mezinárodní přípravy. Chtěl se víc setkat s mezinárodním hokejem, aby ho to víc prověřilo? Nebo to je jenom náhoda? Tak určitě tam šel z nějakého toho důvodu, aby ho to víc jakoby prověřilo, jestli na to má nebo tak. Nyní se podíváme na příchody a odchody. Vy už před sebou vidíte opět velmi známou grafickou podobu příchodu a odchodu jednotlivých klubů. Hradec měl 24 změn přes letní pauzu, což je takový ten relativní průměr, možná lehce nadprůměr v extralize. Asi nic, co by bylo nějaké překvapivé, možná trošičku překvapivé je odchod dvou bratrů, Kevina a Kellyho Klímy, kteří si hodně rozuměli na ledě i v Hradci Králové, takže tito dva určitě asi budou ztrátou. Tak si myslím. A jinak asi tak nějak, co se dalo očekávat. Ale přišel velký rozpad první liney a to je také téma u Hradce Králové. Z první liney, kde v obraně byl Patrick Marcel, Graham McCormack a v útoku byl Jakub Lev, Lukáš Cingel a Ethan Varek, tak vlastně odešlo 4 hráči. McCormack, Lev, Cingel a Varek. Jediný, kdo zůstal, byl Patrick Marcel. Za chvilku se graficky podíváme na čísla jednotlivých hráčů, ale dohromady můžeme říct, že si připsali 124 kanadských bodů, což je velká porce. Nyní už vidíte na svých obrazovkách vlastně tu elitní lineu graficky. Vidíme tučně označeného Jakuba Lová, který byl nejproduktivnějším ze všech 5 hráčů elitní liney se 16 góly a 25 asistencemi. Je to velký problém, když se takhle týmu rozpadne první lajna a vlastně do nové sezony budou potřebovat vlastně sestavit absolutně nový útok a celkově novou formaci. Tak podle mě je to určitě veliký problém toho, že se jim to rozpadne a myslím si, že bude velmi těžké sehnat na takovou dobrou úroveň, jako byli tito hráči stejnou posilu. Nyní se přesouváme do hlavního města. Ke klubu, jehož touha po titulu je každý rok velká. Určitě ho musíme řadit mezi 3 horké favority na titul. Už jsme tam zařadili
Třinec. Nyní zařazujeme i Spartu. Na tom se určitě shodneme. Sparta prostě každý rok je favorit na titul, ale už od sezony 2006-2007 titul nevyhrála. Naposledy to bylo právě v této sezóně, kdy ve finále skolila svého největšího rivala Pardubic 4-2. Uvidíme, jestli letos dokáže zvednout titul nad hlavu. Máme tady připraveno pár důvodů, proč by to mohlo tak být, ale nejdříve postupně. Sparta má nejlepší bilanci v přípravných zápasech. Projela jí zatím absolutně bez prohry, připsala si v 6 zápasech 6 výher. Soupeři byli od Litoměřic přes Liberec až dvojzápas s Eisbären Berlin. A pozor, hlavní je to, že Sparta hrála již od prvního zápasu v plném kádru, v plné síle. Co tohle značí? Že Sparta nechtěla zkoušet mladíky, ale šla do toho tak, s absolutně nabušenou sestavou, s tím nejlepším, co má. Tak určitě si myslím, že to značí to, že do toho chtějí jít naplno a že ten titul opravdu chtějí zvednout nad hlavu. A myslím si, že by se jim to mohlo i letos povést. Myslíš si, že je lepší udržet kádr při sobě, anebo udělat několik změn? Bereme v potaz, že samozřejmě, když přijdou nové posily, tak se musí zžít s týmem. Naopak, když nepřijdou, tak ten kádr se vlastně nijak nezlepší, když neodejdou, nezhorší a podobně. Co si myslíš, že je lepší? Podle tebe, čistě podle tebe. Tak myslím si, že je určitě lepší ten kádr nechat stejný. A jako nebylo by špatný, ani kdyby přišli nějaký ty noví hráči a pomohli to tam trošku jakoby k tomu titulu dovíst. Ale za mě bylo teda lepší, kdyby ten kádr nechali tak, jak byl dosud. Nyní se podíváme graficky na to, jak Sparta posílila a vlastně i zeslabila. Zaměříme se hlavně spíše na odchody. Prvního, čeho jsem si všiml, když jsem viděl všechny ty odchody ze Sparty, tak mě napadlo, že letos ta Sparta je opravdu na dobré cestě, protože se zbavila hráčů, kteří byli neproduktivní. Ať už to byl David Kaše, loni vlastně Erik Turell, Olavi Vauhkonen, Dominik Simon, Ostap Safin, vlastně i Gustav Torell, že vlastně vytřídila ty hráče, kteří nebyli úspěšní, nebyli produktivní. A naopak přišli hráči, jako třeba Filip Chlapík, nebo i Ondřej Najman, Aaron Irving, kterého známe z Litvínova, že prostě šli do toho o něco chytřeji než v předešlých sezónách a i proto by mohli být letos úspěšní. Tak určitě si myslím, že by úspěšní mohli být docela dost úspěšní a myslím si, že by to taky mohli určitě někam dotáhnout. Před posledním týmem, kterým se budeme v našem preview zabývat, bude Vítkovická Raidera, která měla skvělou sezonu v loňském ročníku, skončila druhá a letos to by to nemuselo být jinak, už vlastně kdyby hráli nebo budou určitě hrát vysoko, už to určitě nebude černý kůň soutěže, ale bude se očekávat, že budou hrát vysoko. Jako tradičně se nejdříve podíváme na přípravné duely Raidery, která zaznamenala 5 přípravných zápasů, ale špatnou bilanci 4 proher. Naopak generálka proti Olomouci dopadla výborně, to vyhráli a byla to generálka na Champions Hockey League, protože Vítkovice jsou druhým celkem, který bude hrát tuto soutěž. V rámci přípravy byl také turnaj ve Švýcarsku, byla to prověrka před Champions Hockey League, ale v každém zápase dostali vítkovičtí minimálně 4 góly. Ještě než se podíváme na téma Vítkovic, tak nejdříve se podíváme na program Champions Hockey League pro Ostravany, kdo je čeká a kdo je nemine. Určitě mají také zajímavé soupeře.
Vítkovice rozehrají svou pouť Ligou mistrů právě dnes domácím zápasem proti německému Mnichovu, poté je čeká Rapperswil a venkovní zápas, dvoj zápas proti Ilves a Pelicans. Pojďme se tedy podívat na jejich obranu vítkovickou. V každém z těch zápasů ve Švýcarsku dostali minimálně 4 góly. Určitě je to způsobeno tím, že odešli hráči jako Aleš Steska nebo Patrik Koch. Graficky už můžete vidět právě odchody a příchody. Myslíš, že to je ta největší ztráta nebo ten největší důvod, proč dostali v každém z těch zápasů 4 góly? Tak určitě Steska a Koch tam bude chybět. Myslím si, že i kvůli tomu bylo tolik těch gólů, že jich dostali. Když se podíváme vlastně na posily do obrany, tak vidíme Stuarta Persio, ale to je spíš ofenzivní back. Matěje Machovského, golmana, to si myslím, že je velmi dobrá posila pro vítkovickou Raiderů. A vlastně další obránce, Vojtěch Zeleňák, je defenzivní back, ale přišel z Frýdku Místku, má zkušenosti pouze z druhé ligy. Není to málo? Neměli by někoho ještě přivést? Tak asi ano, je to málo, ale myslím si, že by mohli aspoň jednoho hráče přivést. Ale taky si myslím to, že Vojtěch Zeleňák tam ukáže docela dost toho, nebo se aspoň bude snažit, co všechno se naučil ve Frýdku Místku. Když se ještě podíváme na bilanci inkasovaných gólů z loňské sezony, tak Vítkovice patřili k nejlepším týmům, měli se 122 góly, třetí nejlepší obranu společně s pražskou Spartou. Takže určitě bude na co navazovat a vylepšovat. Přesuneme se na poslední celek, který dnes probereme, a to je HC Dynamo Pardubice. Pardubice po loňském neúspěchu vyhráli pouze základní část, což jim určitě nestačilo, protože mířili na titul. Loni obří posily dotáhli to k poháru Jaroslava Pouzara, ale nedokázali to prolomit do vlastně Masarykova poháru. Začneme tedy jejich přípravou. Přípravný zápas proti Bčku nejdříve se hráli, který vyhráli. Poté obhájili prvenství na Dolomit Cupu, kde odehráli 2 zápasy a turnaj tedy opanovali. No a hned potom je čekalo opět také jako třetí celek z Extraligy Champions Hockey League. Tu rozehráli oproti Třinci a Vítkovicím již včera domácím zápasem proti Ilves, který tedy bohužel prohráli 3-1. Můžeme se podívat na další program Dynama. Teď je čeká venkovní zápas na ledě Skellefteå, pak domácí utkání proti norskému Stavangeru a pouť před Extraligou ligou mistrů skončí na domácím ledě Entry Areny proti německému Ingolstadtu. Když se podíváme ale na příchody a odchody hráčů do pardubického Dynama, nebo z pardubického Dynama, tak vidíme, že těch změn zas tolik nebylo. Šlo pouze o 6 změn kádru, což je nejméně z celé extraligy. Pardon, opravím se, šlo o 9 změn kádru z celé extraligy. To vlastně bylo tedy nejméně z celého extraligového pelotonu. Největší posilou na lavičku přišel určitě Václav Varaďa, který hnedka naordinoval propůtnou defenzivu. Na Dolomitin Cupu inkasovali pouze jednu jedinou branku. No a to, o čem se budeme také u Pardubic bavit, je možný příchod Davida Krejčího. Bavíme se už o něm potřetí v souvislosti příchodu do extraligy. Teď se tě zeptám, jaký z těch celků má pravděpodobně největší šanci na to získat Davida Krejčího? Olomouc, Třinec nebo Pardubice? A kam by sám Krejčí nejradši přestoupil a proč? Tak myslím si, že asi největší možnost, kam by přestoupil, by bylo asi
Dynamo Pardubice, ale jak jsem říkala už u předchozího, u Třince, tak si myslím, že David Krejčí se rozhodne asi pro to, aby přestoupil do Olomouce, když to tam má jako blíž k tomu. Téma, kterým se budeme zabývat u Pardubic, bude pojitkost dvou posledních sezon Extraligy. Obě dvě sezony poslední vyšly Dynamu oproti historii nebo oproti posledním sezónám, které moc nevyšly, vyšly výtečně. Pojitko dvou uplynulých sezon je, že v sezóně 21-22 v posledních 15 zápasech základní části hned 11 proher, loňskou sezonu posledních 10 zápasů přišlo hned 6 porážek. Jenom dodám, že loni těch 6 porážek přišlo v těch 10 zápasech v tu dobu, kdy už byl jistý pohár za prvenství v základní části. Čím si vysvětluješ to, že Pardubice vypustí vždycky záběr té základní části? Co to může být? Může to být podcenění? Tak asi určitě to může být i podcenění, že to vypustí. Ale jinak jako nevím, no, co jiného by to mohlo být. Když se podíváme na před minulou sezónu, tak Pardubice bojovali o top 4. Bojovali tam s Budějovicemi. Dopadlo to nakonec, že oba celky měly 93 bodů. Rovnost bodů znamenala, že Budějovice byly čtvrtí, protože měly lepší bilanci. V rámci těch 15 zápasů, kdy se nedařilo, přišla 8 zápasová série, kdy Pardubice prohrály 8 zápasů v řadě. A mezi tím byla právě prohra, vysoká prohra na ledě Budvar Arény 7-1. Pak vlastně v předkole smázli Karlovy Vary 3-0 a šli na Budějovice. Tam prohráli 4-1 na zápasy. Loni vlastně šli do čtvrtfinále proti Olomouci, proti nejslabšímu z těch postupujících do čtvrtfinále. Taky Olomouc smázli 4-0 a pak přišel Třinec. Je to podcenění, jak jsi říkala, že to může být to podcenění. Myslíš, že to je důsledek důsledek těch špatných výsledků v playoff, že s těžšími soupeři si prostě Pardubice nedokáží poradit? Protože jak to podcení, tak nejsou v tom rytmu, nejedou naplno a nedokážou se do toho znova dostat a nastartovat to. Tak určitě to tak bude, že když to podcení, tak prostě prohrají a... A těžko se jim dostává do další fáze. Tak uvidíme, jak letos to dopadne. Uvidíme, jestli opět to bude tak, že Dynamo Pardubice a Sparta Praha budou ty největší favoriti na titul, jestli opět to třeba vezme do svých rukou Třinec. Těším se na to. Nejspíš to bude mezi tady těma třema klubama. Budeme samozřejmě rádi, když se do toho ještě někdo zapojí. A nyní se jdeme podívat na tipovačku. Na závěr programu se podíváme také na tipovačku zápasu prvního kola Extraligy, které začíná předehrávkou 14. září. A tady kolegyně expertka natipuje v sáskové kanceláři Tipsport, jak vlastně ty zápasy dopadnou. Uvidíme, jaký to hodí kurz. Když to vsadí za stovku, tak uvidíme, jaká výhra za to bude. Jdeme na to. 14. září hraje tedy HC Škoda Plzeň proti HC Oceláři Třinec předehrávku od 17.30 na UTU TV Sport. Poté zbylých 6 zápasů bude se hrát o den později, v pátek 15. září. A to jsou zápasy HC Vítkovice Redera proti Energii Karlovy Vary od 17.30 na OKU TV Hokej. HC Kometa Brno Mountfield Hradec Králové od 6 hodin na OKU TV Sport. Bílý Tygři Liberec Mladá Boleslav, Olomouc Kladno, Dynamo Pardubice Litvínov. Všechna tři utkání budou od 18.00 k dispozici na OKU TV Hokej. No a kolo první nám uzavře Sparta domácím utkáním proti Motoru od 18.30 rovněž na O2 TV Hokej.
Nyní se tedy podíváme a přesuneme se na tipy. Na závěr celého preview tedy přestoupíme k tipům na sázkové kanceláři Tipsport. Expertka nám tady doporučí, co bychom mohli vsadit, komu věří a jaký kurz nám to hodí, případně výhru. Jdeme na to. Úvodní utkání. Plzeň, Třinec. Tak já si myslím, že vyhraje Plzeň a bude to 3-2. Nemusíš přesný výsledek, stačí jednička, remíza anebo dvojka. Další utkání. Vítkovice, Karlovy Vary. Vítkovice. Jinak Plzeň byla v kurzu 2,73, Vítkovice jsou v kurzu 1,70. Třetí utkání, Kometa Brno proti Hradci Králové. Kometa Brno. Na Kometu lze vsadit v kurzu 2,20. Další utkání máme severočeské velké derby mezi Libercem, severočeské, velké derby zkrátka mezi Libercem a Mladou Boleslaví. Liberec. Liberec je doma, favoritem v kurzu 1,90. Přestoupíme k dalšímu utkání, které se odehraje na Hané mezi Olomoucí a Kladnem. HC Olomouc. Olomouc je favoritem, jelikož hraje doma, v kurzu 1,75. Další utkání, předposlední, se hraje v Enteria aréně v Pardubicích mezi Pardubicemi a Litvínovem. Dynamo Pardubice? Na Pardubice lze v domácím prostředí vsadit s kurzem 1,48. Je to vůbec nejnižší kurz ze všech sedmi utkání prvního kola. No a kolo první nám uzavře souboj mezi Spartou a Českými Budějovicemi. HC Sparta Praha. Na Spartu lze vsadit v kurzu 1,53. Takže naše expertka doporučuje, že všechny zápasy prvního kola Tipsport Extraligy dopadnou tak, že vyhraje domácí celek. Ve všech sedmi zápasech lze vsadit na všechno. Naše expertka zvolila vsadit na domácí celek, domácí prostředí a v případě, že vsadíte 100 korun na tuto sázku, která je celkově s kurzem 50,24, tak můžete vyhrát krásných 5024 korun. Přejeme hodně štěstí. Poslední slova dozněla. Sázky jsme rozdali a už nezbývá nic jiného, než mám popřát, abyste sledovali Extraligu. Děkujeme vám za pozornost. Extraliga startuje 14. září. My se na ní společně s naší expertkou těšíme. Děkuji jí tímto za účast. Děkuji vám. Brzy se třeba někdy shledáme. Již 14. září začíná první extraligový zápas. 17:30 na obrazovkách O2 TV Sport. Naschledanou. We can slow dance naked in the moonlight. We can get so down, wasted out of our minds until we